tady VB Citrus a tady to video bude z Robloxu The Dropper. Jo, tady to video je takový spíš informační. Na tady ten kanál bude vycházet buď každý druhý den nebo každý den video. To je potom už na mý náladě. Další věc je, že všechny videa budou jenom mnou stříhaný, i kdyby jsem měl 500 000 odběratelů, protože já si na svoje střihy věřím a já mám pocit, že to umím docela dobře. Tak a poslední věc je, že tady to video tak točím záhadem na mobilu. A co říkáte na tu grafiku, nebo co na to říkáte? Já mám pocit, že to je dobrý. Jo, jenom mi to prostě nejde skočit. Tak jo, to by z tady toho videa bylo vše a u dalšího videa.